Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnes to bude, co jsem si koupil za malý lega. Takže prvně tady tohle a budeme tam mít tady to, kde je ta fajfka, ten nákladák. Potom jsem koupil tady takhle hamburger. Pak tady takhle zvířátka. A pak tady takhle avokádo. Jo, to avokádo stálo 55 korun. Tady tohle stálo 30 korun. A tohle taky stálo 30. A tohle taky stálo 30. A všechno jsem to kupoval vtedy. Takže zase si to nějaký den postavíme. A postavíme si i, co jsem dostal od našich za bolestné. Takže já vám to hnedka ukážu. Akorát to chvíli stopnu. Takže to jsem dostal, tady to hasičské auto. To už jedno mám. A koukám, že se z toho může postavit i tohle teda, myslím si to teda. Takže se na to hrozně těším. Ale prvně si postavíme tady ty malý nějaký dny a pak tady to. No a potom si chci koupit nějaký další lega. Takže můžete se těšit. Takže zatím ahoj.